Tak napínavá pětisetová bitva, hodnocení od Adriana Patuchy. Adri, bylo to za minutu 12 v tom čtvrtém setu, domácí Karlovarsko mělo dokonce matchball. Jo, ale těším se, že jsme dali, dotáhli to do tiebreaku a vyhráli jsme to. Důležité, myslím, utkání pro nás, pro psychiku a doufám, že zítra taky to bude pro nás. Ten první set, měli jsme tam jednoznačně navrch, jak herně, tak především psychicky mě přišlo, pak ale podle mě se to úplně otočilo a jako bychom nechtěli hrát, jako bychom neměli motivaci. Bylo to tak? Ne, to ne, myslím, že jako v tom prvním setu jsme dobře byli ve všech elementách a nějak jsme vypustili tom koncentrace v druhém setu a nějak Varom se povedlo pár servisů, udělali velký náskok a už to bylo těžko dotáhnout. Bylo ale vidět, přece jenom musíme být na tom psychicky velmi dobře, protože Vary otočili z 0-1 na 2-1, my jsme odvrátili jeden matchball, vyhráli jsme v tiebreaku, což sice ten tiebreak je to už několikátý v sezóně, několikátý v playoff, ale je vidět, že ta chuť a ta síla tam pořád je. No jo, kdo bude věřit do posledního balonu, ten bude vyhrávat. Nám se to dnes událo a těším se. Jak třeba pro celý klub a i třeba pro tebe, jak bylo těžký se zotavit, se nabudit po tom nedělním prohraném zápase? No, tak je to jasný, že je to těžký, bo ambice byly na finále, ale no, museli jsme o tom zapomnout a teď zostalo i zápasy o třetí místo a doufám, že budeme mít je. V tom tiebreaku bylo vidět, že Karlovarští už se dost ždímou, měli už tam poměrně i nějaké nervy, byl tam i jeden konflikt mezi Ondrou Hudečkem a Lubomírem Saňkem, tak víš třeba, o co tam šlo? Ne, vůbec nevím, myslím, že něco o postavení, ale nevím, o co tam vlastně pošlo. Mohl by to být dost klíčový zápas ten první, přece jenom asi nemůžeme předpokládat, že to Vary zabalí, nicméně teď jsme určitě na tom psychicky lépe. To jo, ale vlastně třeba to využít zítra, ne, že to se samo vyhraje, musíme být skoncentrovaní, nikdo tady nedá lehce zapas, takže musíme zase se zítra přijít na 100%. Adri, díky za rozhovor, ať to třeba zítra už není ten tiebreak, protože na některých z vás už je opravdu vidět, že vám to dává dost zabrat. Jo, díky moc. Tak trenér Michal Nekola doplní svými slovy hodnocení i Adriana Patuchy. Trenére, bylo to dneska opravdu na hraně, ten čtvrtý set, už tam měli Karlovarští byť jeden, ale měli tam matchball. Jak těžko se tohleto otáčí? No hlavně je to na morál hodně silný, protože oba týmy jsou zklamaný, že nepostoupili do finále a musí se rvát ještě o medaily, ale myslím si, že to bylo bojovné utkání z obou stran, nikdo to nechtěl pustit a nám se povedl začátek toho tiebreaku a to si myslím, že rozhodlo. No. Ten první set vypadalo to, že jsme hodně psychicky nad Varama, Varům se úplně nechtělo, mně přišlo, pak ale jakoby se to otočilo a ty následující dva sety vlastně brali domácí. No bych neřekl, že se jim nechtělo, ale my jsme ten první set hráli výborně na ztrátu a dobře jsme bránili a přesně pak se to otočilo od toho druhého setu. Nás zatlačili Vary servisem dobrým a my jsme tam udělali spoustu chyb nevynucených a tam jsme si ani nezasloužili ty dva sety vyhrát. Jsem rád, že se kluci zvedli v tom čtvrtém setu, protože to nebylo jednoduchý a dotáhli to do vítězního konce, takže ukázali zase, že sílu v sobě mají a je ta série 1-0 a zítra hrajeme nový zápas. Začíná to skoro vypadat, že jsme mistry na tiebreaky, přece jenom v této sezóně jich hrajeme a obzvlášť v playoff jich hrajeme nezvykle hodně, ale daří se nám v nich. No je to playoff, tam už jsem to říkal, že nikdo nikomu zadarmo nedá a každý si musí zasloužit to vítězství. To, že se jde přes tiebreak, je to možná náhoda, ale ukazuje to bojovnost vlastně v obou týmu, jo? Že se o to rvou a já jsem rád, že jsme teda většinu těch tiebreaků vyhráli. No. Jak to vypadá třeba se zdravotním stavem hráčů? Začnu Slávka Štolce, je jisté, že si nezahraje, ale jak to třeba s ním vypadá? No bohužel ten Kotník je ve špatném stavu a určitě do konce sezóny už nenastoupí a samozřejmě mu přejeme brzký uzdravení a uvidíme na konci sezóny, co bude. No. A jak to vypadá třeba s dalšími hráči? Už dlouho se nedostal do hry Kuba Veselý, ale Správka dneska víceméně také nehrál.
No, Kuba Veselý má problém pořád s kolenem, takže tam je to problematický celou sezónu. Aleš Správka dneska nastoupil, hrál dobře ten první set, potom jsme vlastně točili s tou sestavou, protože se nedařilo nikomu a nakonec z toho vykrystalizovala naštěstí vítězná sestava, takže my jsme spokojení, že jsme to jedno vítězství urvali tady, ten první. Trenére, díky za rozhovor a zítra urveme i to druhé. Děkuju.